Čau, vítejte zpátky na potítku. Doufám, že ti z vás, kteří opakovali didaktický test, takže ho tentokrát zvládli. A dneska se tuším, že poprvé v historii potítka podíváme do Německa. A sice na Remarkův román Na západní frontě klid. Tak, jenom pro zajímavost, ta knížka je dost krátká, velice čtivá, takže se hodí k maturitě. Ne, že by to bylo kritérium, ale jen abyste věděli. Takže kdo byl Erich Maria Remark? Byl to učitel, novinář, ale především spisovatel. On už se dokázal uživit jako spisovatel na volné noze. Narodil se tuším v roce 1898, zemřel v roce 1970. V roce 1970 musel narukovat do armády za první světové války, ale celkem krátce na to, co se dostal na západní frontu, stejně jako hrdina jeho románu, tak byl zraněný nějakým úlomkem granátu tuším a zpátky do války už se nevrátil. Ale přesto na něm tady ten zážitek zanechal stopu a po celý zbytek života byl zarytý pacifista nebo antimilicionarista. Jo? Odmítal válku, jakékoliv násilí. Vždycky prohlašoval, že nemá žádný politický názor, ale důsledně prosazoval tenhle ten pacifismus. To je super. Kvůli tomuhle pacifismu, nejen kvůli němu samozřejmě, potom ve 30. letech se Remark stal velkým odpůrcem nacistů německých. Takže oni zakazovali jeho knihy. Pak ho dokonce i zbavili německého občanství, když v roce 1933 po převzetí moci Hitlerem probíhaly to neslavné pálení knih, tak zrovna Remarkovy knihy hořely jedna za druhou. Takže Remark musel emigrovat z Německa, nejprve odešel do Švýcarska, potom od roku 1939 se usadil trvale ve Spojených státech. Nebo v Americe se stýkal s dalšími významnými německými emigranty, samozřejmě taky odpůrci Hitlera. Jo, třeba s Leonem Feuchtwangerem, Bertoldem Brechtem, nebo s Marlene Dietrichovou. S Marlene Dietrichovou dokonce měli nějaké románky, ale nebudu sem tahat bulvár. No a po skončení války, jak jsem říkal, usadil se v Americe, získal americké občanství a zbytek života celkem poklidně pendloval mezi Švýcarskem a Amerikou. Ve Švýcarsku pak v roce 1970 zemřel. A teď už se teda podíváme na jeho asi nejslavnější román, který se jmenuje Na západní frontě klid. Protagonista tohle románu je zároveň jeho vypravěč. Ten se jmenuje Paul Bäumer. Ten se v průběhu druhé světové války, ještě jako středoškolák, tak on se dobrovolně přihlásí k armádě. On je k tomu přemluví všechny ty jeho spolužáky, i toho Paula, jejich učitel, který se jmenuje Kantorek, i v německém originále to je Kantorek. A on má vždycky plnou hubu těch nacionalistických řečí o tom, jak jako národ je důležitý a musíme za něj bojovat. A pod vlivem tohle učitele se Paul i jeho kamarádi dobrovolně nechají narukovat do armády. No a potom teda se přesunou na frontu a následuje líčení všech těch válečných hrůz, všechny ty bitvy a zákopovou válku a podobné věci. Tam se taky ten Paul s kamarádí se zkušeným vojákem Kačinským, který se stane takovým nějakým jeho mentorem nebo učitelem, učí ho, jak přežít ve válce a samozřejmě nedává mu takové ty oficiální typy z buzerplaců, ale skutečně mu dává ty užitečné typy, jak přežít. A co je nejdůležitější, ten Kačinský mu neustále vštěpuje ten názor, že jediný jeho nepřátel ve válce je smrt. Nejsou to Francouzi nebo Angličani, ale jediný, proti komu musí vážně bojovat, je smrt. Musí se snažit přežít za každou cenu. No a tak potom ten Paul tu válku víceméně proplouvá, přežívá ji, i když těžce. Zažívá i některé, řekněme, grotesknější dobrodružství nebo milostná dobrodružství, ale to jsou tam furt jenom marginálie na pozadí toho strašného konfliktu. Ale první takový zajímavý obrat v tom ději, nebo důležitý obrat v ději přijde, když na Vánoce jede Paul navštívit svoji nemocnou matku, dostane propušťák a najednou zjišťuje, že zpátky v tom normálním světě, kde se nebojuje, takže on do toho světa jakoby nepatří. Že moc neví, jak zacházet s časem, když zrovna není v armádě a nebojuje každou minutu o přežití. Neví, jak komunikovat s lidmi, kteří v té válce nebyli. Nedokáže ani sdělovat ty svoje zkušenosti. A tohle je vlastně jeden ze zásadních motivů románu Na západní frontě klid, protože Remark spolu třeba s Hemingwayem a s dalšími autory se obvykle řadí k té takzvané ztracené generaci, což teda byli spisovatelé, kteří zažili velkou válku a zanechalo to na nich nějaké stopy. Ale obecně ztracená generace, tak můžeme mluvit zkrátka o lidech, kteří bojovali ve válce a potom už měli problémy se začlenit zpátky do života. Ono to adjektivum ztracený, můžeme ho použít ve dvou různých významech. Buď ztracený jako něco, co je definitivně pryč, o co jsme přišli. Ztratili jste klíče, už se nikdy nenašli. A stejně tak tato generace ztratila vlastně miliony svých členů, kteří zahynuli ve válce.
a zároveň můžeme slovo ztracený použít ve smyslu, když se ztracení v lese nebo v nějakém velkém městě, že nevíte, kde jste, nevíte, kam máte jít a nevíte, co si počít. A opět i tohle platí o těch přeživších vojácích z války. Oni se těšili, až konečně skončí válka a budou se moct vrátit do normálního světa, založit rodiny a začít nějaký obchod nebo provozovat řemeslo, ale ve výsledku strašná spousta těchto vojáků se nedokázala do té společnosti už znova začlenit, nedokázali se vrátit. Jo, skončili jako bezdomovci, feťáci. Samozřejmě spousta jich spáchala sebevraždu. Tohle je obecně velice, velice častý motiv i v jiných Remarkových dílech, nejenom na západní frontě klid. No a když teda skončí tato mezihra zpátky v normálním světě, tak se Paul vrací na frontu a opět tam pokračuje ta válečná mašinérie, prokládaná nějakými jinými dobrodružstvími. Mimo jiné Paulovu jednotku navštíví sám císař a káže jim o tom, jak je ta válka důležitá. To ale není ani tak podstatné. Každopádně potom následuje asi nejznámější scéna, opět taková čítanková, kdy během jednoho útoku nepřítele se Paul vlastně ukryje v díře, v kráteru od nějaké bomby nebo od nějakého granátu. No a předstírá, že je mrtvý, protože ten nepřítel je v převaze. A do té díry, nevím, jestli tam spadne, nebo jestli tam taky skočí schovat nepřátelský voják Francouz. No a Paul ve strachu samozřejmě, že ho ublíží, tak ho bodne díkou do břicha. A ten Francouz vedle něj pomalu umírá a ten Paul si uvědomuje, že prostě oni jsou jenom dva lidi, kteří nemají potřebu jeden druhého zabíjet a jenom se snaží přežít. A v tuhle chvíli až teprve si Paul naplno uvědomí, jaká je ta válka a ti lidi, kteří rozpoutali svinstvo. Že zkrátka oni kvůli nějakým mocenským nebo finančním zájmům nutí bojovat a zabíjet se mezi sebou lidi, kteří by za normálních okolností nejspíš byli kamarádi nebo by proti sobě alespoň nic neměli. Známá je docela ta historka, teď už mluvím o skutečné historii, že na Vánoce, myslím 1914 nebo 1915, se vyhlásil jednodenní mír a obě ty nepřátelské armády spolu hrály fotbalový zápas přátelský. No a po téhle epizodě už to jde všechno z kopce, řeklo by se. No, Paul začíná být dost těžce psychicky narušený a všichni jeho kamarádi postupně umírají, včetně toho Kačinského. Některé zabije plyn, některé zabije kulka, některé bajonet. Umírají všemi způsoby, které válka dokáže vyprodukovat. No a v samém závěru, kdy už se válka chýlí ke konci, je říjen 1918, tak nakonec jedna zbludilá kulka zasáhne i hlavního hrdinu Paula, vypravěče. To je samozřejmě o to tragičtější a ironičtější, že na závěr teďka už nějaký nezúčastněný vypravěč poznamená, že když ten den vyšla nějaká ta vojenská zpráva, nebo jak se tomu říká, tak v ní stálo vlastně jenom im Westen seines Neues zu melden. To znamená, na západní frontě se nestalo nic, co by stálo za zahlášení. Což na jednu stranu podtrhuje tu ironii, že právě v takový den ten protagonista zemřel. Na druhou stranu si to můžeme vykládat i tak, že zkrátka smrt jednoho člověka v celé té válečné šílenosti vlastně nemá vůbec žádný význam. Já jsem se rozhodnul, že o tomhle románu aspoň ve stručnosti něco řeknu. Je to vlastně trošku moje pokání, protože já jsem dost dlouho Remarka neměl rád a říkal jsem, že to je kýč a ne moc kvalitní literatura. A dodnes si zatím do určité míry stojím. Ale nedávno u nás byl na přednášce jako hostující profesor Trávníček z Prahy a on se zabývá vlastně výzkumem čtenářů, nebo zkoumá čtenáře, píše ty takzvané čtenářské životopisy. A on nám právě řekl, že je zajímavá věc, že Remarkova tvorba obvykle slouží jako takový mezistupeň mezi nějakou tou dětskou četbou, jako je Foglar, Harry Potter, Hunger Games a tyhle věci, které nejsou špatné, jo, ale zároveň to není jako vysoká literatura. A že právě přes Remarka se největší část čtenářů posunula od téhle nějaké dětské lehké tvorby k nějaké jako závažnější nebo vyšší literatuře. Jo, takže si myslím, že pokud třeba jako hodně rádi čtete, ale netroufáte si na Miltona nebo na Danta, zkuste si přečíst třeba na západní frontě klid a potom postupnými krůčky se dostávat dál a začít objevovat třeba i tu skutečně kvalitní literaturu. Ale pořád platí, že na západní frontě klid je vynikající dílo ve své době revoluční. Mimochodem taky bylo to sfilmované, ten film má Oscara, můžete se na to podívat. Takže tohle aspoň stručně o Remarkově na západní frontě klid a příště se podíváme trošku víc na teorii na skupinu 42.